Tady fuku řekneš mi něco zajímavého. Čau. Takže čau. Máme vodetý mistrovství České republiky v mrtvém tahu. Příbrami. V Příbrami, který bylo 14.11. V sobotu. A zavodili jsme za oddíl SK Iron Bull z Domažlice. A zúčastnila se tady Blanka. Já. Bratr Tony, který tady bohužel s náma není. A Lukáš Petru. Nový kolega, přesně tak, Lukáš Petru. Tak Blanka nám určitě řekne, jaký měla výkony. Takže já jsem soutěžila v kategorii juniorek do 60 kg a výkony. Základ 105 kg. Pojď zaber. Jo. Výborně. 112,5. A 117,5. Bohužel poslední dva výkony, teda poslední dva kurňázy středit. Poslední dva pokusy byly neplatný. Trošku jsem to zatáhla na prasáka. Takže bohužel. Ale vezu si domů stříbro a jelikož to byly moje první závody, takže jsem prostě spokojená. Už něco? No. Ne? Takže já jsem tahal, navážil jsem, ani nebudu říkat kolik, ale junioři do 90 kg. Prvním pokusem jsem šel 200 kg. A jdeme na to! Druhý 220. No a třetí, už jsem musel trošku taktizovat. A jsem šel 232,5 kg. Který se teda díky bohu podařilo vytáhnout. No a jak moc strašná byla příprava, no, tak nakonec ten závod dopadl dobře a odvezl jsem si druhý místo, čili stříbro. No, potom řeknu za Tonyho, protože tady s náma není. Ten navážil do kategorie 82,5 junioři. Prvním pokusem šel 215. Druhým pokusem 230. Jeden. A třetím pokusem 240, který nevytáh. Že by to dal, tak snad příště. No, Lukáše Petru je snad ještě dneska ulovím. Takže, Lukáše jsem ulovil. Dobře, já teda. Takže první pokus, 240. Jedem. Druhý pokus, 250. Třetí pokus 260 nedal, nebyla forma. A to je první, no. A třetí absolutně mezi generou. Tečka. A jinak? Jo, jinak vás chceme pozvat, ještě to teda není oficiální, ale až vyjde tohleto video, tak už to bude oficiální, na seminář, který bude 28.11. ve sportovním centrum
do Mašlice. U Radka Hojdy. A seminář bude o mrtvém tahu. A všechno kolem trojboje. A pořádá se, protože Radek už nemůže koukat na všechny ty křivý záda. No, a povede ho vedoucí oddílu SK Aeron Bull Tomašice, náš Tomáš Kás. Takže všichni doražte. A doražte, ať se naučíte správnou techniku a můžete za nás závodit. Jo, jinak bychom rádi poděkovali Radkovi, který nám zajišťuje zázemí našeho oddílu, kde můžeme cvičit. Tak, ještě někomu bys ráda poděkovala? Ty jo. Děkujeme všem, kteří drželi palce. No. Podporují nás. Tak, děkujeme naší mámě, Jirkovi Tkadlšikovi, jo. Který se o nás tak krásně staral. Přesně. A Jonášovi. Nečum, vole. To je samozřejmě, protože u něj kleze cvičíme. Valery. No a kteří nám drželi palce, takže drahým polovičkám, rodině, kamarádům, všem známým. Blaničce. Jo, a Blance Pilátový, zdravíme. Máš všechno, jo? Jo. Tak jo. Tak a teď asi to bylo. Co? Já to nenatočil, ne? Já to nenatočil. Vždycky nemám vždycky. Ty řekni česky. A to vystříhám. A klapka. Takže, pokud se vám líbilo video, tak dejte like. A tady. A jak se řekne česky, subscribe. A dejte si nás do odběru. Tady dole. Čau.